to lidi, vítám vás u dalšího. Dneska budeme hrát Train Sim. Překladu je to vlakový simulátor, se dá nějak v podstatě říct. Všechno vybavení. Jenom vám můžu říct, jak to hra probíhá. To máme tady restaurační vůz a máte tady víc než 70 vlaků, takže a ještě k tomu 1 000 000 vagónů, takže což se vyplatí. To je první třída, tady české dráhy, až po nějaký ty indický, australský, anglický vlaky, jo. Lokomotivy, vy víte co. No, nějak tak. A tady máte reálný čas, se dá říct. Jo, plně reálný. Já tak mám tady i na mobilu. Počkej. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jo, je to úplně stejný, takže můžete vidět, v kolik jsem to natáčel. Jenom, jo, se říkáme tak. Je tady i brailovec, když tak, ale můžete si přeměnit vagón z lokomotivy, si můžete vzít lokomotivu a přeměnit si třeba ještě na tady ten vagón, to se mi líbí hrozně. Takže asi mohu jet. Ten zvuk. Nemůžete jít takhle, protože byste se měli vykolit. Já nemůžu takhle. A my jedeme teďka z Vídně do Bohumína. Břeclav a Bohumín. A tam je konečně. Tady to. Potom uděláš okruh a to zase ve Vídni. Asi můžu dát i grafity. Paráda. Sice nejde vidět vnitřek, ale u nějakých vlaků. Takhle by to vypadalo normálně, ale já vám to pojedou. České dráhy čekají dlouho. Najednou jsem se úplně malinko, to můžu zrychlit, tady 100, třeba 104. Tak. Stačí. V botě 108. Oh, 111. Sorry. Tak je to rychlý úplně. Tohle se zdá, že to bude pomalý, ale kdyby to dalo třeba 100 metrů, ale bude rychlý. Simons S 64 4 A teď můžu rozpojit vagón, nechci dělat. Vážný cestující vlak bude opožděný asi o 220 hodin. Protože nevím. Nevyhlášený. Dále upozorňujeme cestující. Vlak bude opožděn z důvodu ztráty lopatky na uhlí. Děkujeme za pochopení. To je tam červené. Nesmí. Jo, tak já nevím. A tady jsou boti na chvíře, nejsou tady normální lidi.
nemůžu jet asi, co? To se vykolil. Ale tam je zastávka. Ne. A vlak. Tady po ty do roboty a tam dál před. Zimně. To je už to 15 se vykolem. Můžu to tady říkat. To pomalý. To rychlejší. Já to mám všechno. No všechno je to. Informace o tom vlaku. Ten vlak má 19 metrů, 30 krátko. 87 km. Co hodně? A jak se nevyskupu, to je nic. A když je to je WBB, a když to otočíte, to barbecue, že BBQ, WBB. A my už se máme malinko brzdit, protože... Ne, nebudem přistát, nebudem přistát, ale už můžu stát se, ano. No nic, no to je jenom vystupování. Já aspoň budu čekat do 14:08. To je Bohumín, že? Ne, Břeslav, možná do Břeslav. To je to malá. Pračka more a vost. Dun. A jsem já, to fakt já nevypadám. Mám takový skleslý obličej. Usmí se. Dun. Tam, že to bude 14 pak.
Tak já už tam hnedka jsem. Vidíte tu zastávku. To je ono. A já si to bohužel budu. Už tam jsem. Ano. Bohumín. Tak, to nic má. Jsme v Bohumíně. Plně vám to ukážu. Bohumín. Bohulí. Já jsem to vždycky jako čet Bohulín. Já nevím proč. To je Bohumín. A grafity se můžu odstranit. A teďka z toho vyjdu. Já je reklama. To jsou tady těma reklamama blbýma. Dobrý, já teď musím tady máte start, mise, drive to station, tady ty máte všude různý mise. Tady to jsem hrál jednou. Všechny jsem už projezdil. I Port of Cal. A můžete si tady vytvořit ještě svoji vlastní trať kreativ. Mám tady 150. Jem nějaký odměn. Baby steps. Tady to hodně těch achievementů. Jeden 5krát jsem se vyboural. Jde tady vybourat. Distance. Odjezdil jsem 226 kiláků. Hlavně. A leaderboard. Je tady nějaký silent sweeping. Jsem já, jo. Výborný. Tak já jsem skoro první. Já jsem nejlepší. Tady máme ještě tady ty blbosti. Toto. Ne, financí, jasné, fakt ne. No, celou, dobrý. Opozit. A tady máte další hry. Tohle je informace. No to je stejně starý jak já. Koukejte. Já nevím, kdy ta hra vyšla, fakt ne. A jinak tady to bylo vše, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, nezapomeňte zanechat like, já se s vámi loučím. A u dalších takovýchhle videí zase bus, auto, vlakobus.